Co to je za debila? Na co čumíte, kokoti? Chcete zažít Ameriku, vy zmrdi? Nebo byste radši taneček a la blbeček? A vypněte tu bednu, kurva, máma se dívá. Kde se tu vzal ten pošuk? A na co furt čumíte, jste snad teplý? Uá. Čmajs. Do prdele, já tu zdechnu. Kurva zvířata. Tady jste vy, volové, všechno jste posrali. Už mě serete. Kurva bank pitch. Zmrde. O, kurva. Je to kůň a žlutej, no ty vole. Tak já jdu. Hovno, prdel, sračka, je moje značka. Spider-Man je celou tu dobu shit, no ty vole. Do prdele, je tam shit. Je to v píči. Uhni, Colgate. Zdrhejte. Co to do prdele? Allahu Akbar! Co tu děláš, piči? Hledám tebe a toho nosorožce, co asi vole. Takže jste v hajzlu. Na koho tu děláš machra, ty píčo? Co? A ty seš jako kdo? Tvoje máma. Vážně si to, ty, mami? To s uhod, kokote, hahaha. Není to prdel. Nové zprávy, hovada, Spider-Man byl odhalen celou tu skurvenou dobu, to byla shit. Zapte tu píču. Abych cípla, ta svině. Petr Fiala je krysa, snad se díváš, ty zmrde. Neonacistku, matku šit a zubní pasty chytila policie, prejde na křeslo. Já nemám nacistický poklad, máho tvajlik, ten zmrt.